Halleluja! zdravým zdravím, a sestry, i priatelia, kteří jste se dostali na tento kanál YouTube. -ový, buďte požehnaní a nech jméno Pána Krista, kterého veríme, je oslavené aj z toho dnešného programu, z tohto vysílání. Takže já môžem konstatovat s velkou radostí, že věci se dávají na normál. Co bude dělej, to uvidíme, ale pro nás je důležité, že můžeme spustit bohoslužby v rámci tých obmezení, které nám, nám vláda dala. To znamená, rozdělili jsme zhromaždění na věcero menších zhromaždění. Nech vám to i oznámím. Středu je štvrtok, čtvrtok, pátok, sobota nebude a v neděli budou dve o desiatej a o 17. ale o 17. je mládež. Hej? Takže e, já jsem častočně rozdělil sbor tak, aby tě, tě skupiny tedy těch dny byly nějak tak rovnoměrně obsadené, ale samozřejmě e, ne všichni byli na skupinách zaintegrovaní. takže, takže e, očekáváme vás velkou láskou. Bude to zhromaždění trochu jiné, Poprosím, abyste dodrželi všechny hygienické podmínky, Budou redukované chvály, ale o to, o to větší pozor dáme na slovo. Chcel bych teda prebrat něco zaujímavé mimo těchto týchto, mimo programů. To nebude vysílané a sice, sice budeme se zauberat šelmama. To znamená, študujte Daniela druhou kapitolu, 7. kapitolu, osmou kapitolu, zjavení 13, zjavení 17. Hej? Takže poskladáme to trochu, je to zajímavá téma. Těto vysílání robíme trochu jednoduše, zrozumitelné pro širší veřejnost, lebo, lebo, chceme oslovit lidi, kteří mají buď žádnou biblickou známost, alebo malou, alebo známost, která vychází z tradicí, která je velmi deformovaná. Takže, takže naším cílem je vyformovat v lidoch světonázor, který bude čo nejbližší tomu biblickému. Dobře, takže prosím vás, skoro než začneme tak chcel by se urobit akcie. Nakolko minulá akcia, kterou jsem dával, byla mimořádně teda byl o ní zájem, tak ji predlžujem. Je to Kenneth Hagen, Uzdravící pokrm. Kdo ho nemáte, tak znovu velice strašně odporučám. Je to velice dobré. Potom je v akci Jsou tři knihy, z kterých, když dvě si vyberete, tak... Budu za 10 euro. Znova je to Benny Hinn, pomazaně, znova je to Strachonomia od Billy Mura a nová je, nová je Charles Cups, vaše duchovná autorita. Já jsem slúbil, že se tím budeme zaoberat v budoucnosti, ale možno to bude v neděli, uvidíme. Ale dneska bych chcel úplně jinou tému otvorit nakolko jsem o to byl požádaný a tak jsem zvážil, že by bylo dobré na to odpovědět. Čiže dneska budu hovořit o duchovnom světě, o struktuře duchovného světa. To, co nám Biblia umožňuje, aby jsme viděli to, co to, čo hovorí Biblia, aby naše, naše představa o světě duchovnom, o tom, který nevidíme, byla co nejlepší. No a potom, prosím vás, ještě přidávám jednu, nihu Radný Havar Brown po Víte, o radným, radným prebehly také velice negativné zprávy. Já bych chtěl chcel pro všech těch, kteří jste se nechali nějak ovplnit, já má to zprávám povedat několik věcí. Za prvé, nemáme informace o všetkom. Ty máš pravděpodobně informace z médií a ak víš, ovládáš jazyky, tak máš i zo zahraničních, ale to je to isté. Hej. Média jsou nějakým způsobem mají nějaký cíl a jsou ovplyvňované bez, bez, zesporu, však to vidíme na každý den. No a mě jsme ani v Amerike, tak poprosím, abyste na budouce nerychlo soudili, lebo některé věci, které například radní tam tvrdí, Uh, uh, teraz začínají být poměrně aktuální. Například to, že koronavírus je uměle vytvořený. Nevíme, já ja nevím, možná byl, možná nebol. ale dát se hned rychle na stranu kritiky, jen proto, že média negativně informovali, tak uh, chci říct, že, že to není správné. Nemyslím si, že, uh, že uh, treba takto se správať, tak proto odporučím knihu, která je skutečně velice kvalitná, pomazaně je. Kdo jste viděl službu radního, je pomazaný člověk. A vždy, když se jedná o pomazání, tak do člověka útočí. Dokonce čím víc budeš pomazanější, tím více se staneš terčem kritiky. No a potom ke všetkému přidáváme jedno skvělé CD, olivy, kdo ho ještě nemáte, tak uh, oveľa přicházáte lebo je to liveko, posledné liveko a už se těšíme zase na další. Takže to je k akciám. Objednávajte, čítajte, tak, jak jsem povedal minule, keby jsem tak nich nemal, tak si jich objednám a já. Dobře, prosím vás, teraz, teraz se budeme věnovat otázky. Takže pozrieme se na otázky. Já bych se vás poprosil, abyste otázky posílali na tu adresu info zavinášmilost.sk, lebo posíláte mi otázky na mobil, čo není velmi pohodlné čítať. Za prvé a za druhé další otázky jsou v komentároch pod videami. Já vám povím pravdu, já se těm komentářům nevenujem, lebo obyčejně to skončí tak, že se tam zvrtne nějaká polemika o nějaké otázky a skutečně já nerobím těto vysílání kvůli tomu, aby jsem rozvíjel polemiky. Já se snažím, čo najednoduše vysvětlit věci, tak, aby byly na prospěch tím, kteří počívají. Jako, a, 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 takže některé komentáře byly formou otázky. E, já skutečně se tomu nevěnujem e, z principu, lebo mám určitou kapacitu. Tak jak chcete eh, nějaký názor můj vypočuť, tak eh, poprosím otázku na, na tu mailovou adresu, hej. Ale jedna mi došla, eh, došla na, na mobil. Přece je zásadná, hej. Prosím vás, jedná se zase o sobotu, ne, která, eh, to otázka se periodicky opakuje, eh, takže periodicky musíme na ní aj, aj odpovědět. hej. Chcem poprosit o vysvětlení uctivaně 7. dňa jako odpočinku a zasvětěním pánovi podle desiatich božích prikázaní. A proč se nesvětí sobota podle písma, ale neděla? Nie je to hriech podle Biblie, keď neuctěváme sobotu a nehrozuje to spasení člověka. Ďakujem. No tak podívejte se. Samozřejmě člověk, když čítá Bibliu, tak si všimne, že té soboty je tam skutečně velá a člověk je znejistěný. Obyčejně je to proběhá tak. Někdo počuje evangelium, slávné evangelium Pána Ježíše Krista, obrátí se, je nadšený, potom začne čítat Bibliu poctivo, samozřejmě začne od začátku, a dostane se do, do, do X otázek, ko si zobral Kain, a potom, potom naskočí sobota, a to nadšení, které tam bylo, se někde ztratí a hledá otázka, a obyčejně ho na, potom namotají někteří lidé, kteří na tomto participují, na těchto otázkách. Takže prosím vás, proto považuji za to, za vhodné na to odpovědět, odpovědat správně, lebo skutečně, a to někdo bere jako otázku spasenia, tak je na městě se tomu věnovat. Takže, takže prosím vás, jak máte tu otázku ještě na, na monitore, tak e, e, něco chcem, e, chce, chcem, se jasně vyjádřit, Čili Čiže vy tu kladete otázku a používáte výraz svetěně. Nej? Svetěně soboty alebo svetěně neděle. V průběhu dějin se staly uh, velké podvody. Uh, vzpomínal jsem to nedávno, že jeden z velkých podvodů je uh, zmena desatora. Hej. A skutečně, keď bylo meněno desatero, tak uh, ten originální výraz sobota, který je sedmý den v týždni, sobota je jediný den, který má nějaké pomenovanie, ostatně mají iba čísla, hej. Uh, uh, je v desateru sobota. A potom je, je sobota na vela, vela městách. A skutečně to, že ze soboty se stal den sváteční, podle toho, ako určí církev, čo je sviatok, je, je teda skutečně veliký, veliký omyl a zneužitě. Samozřejmě malo, malo, to svůj cíl, lebo sviatky velice komunikují a sviatky velice posilňují určitý světonázor. Hej. Takže takže první omyl, který je, že sobota byla premenovaná, teda pardon, byla transformovaná na nedělu, co je nesprávné, čo je teda úplně nesprávné, lebo sobota nikdy nebude neděla a neděla nikdy nebude sobota. Sobota je sedmý den v týždni, neděla je první den v týždni. To, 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 to je, pravda, kterou můžeme uh, oznamovat stále dokola. A aj tak stále dokola ľudia se přesvědčeni, že neděla je s uh, 7. den v, v týždni. Druhý, druhá otázka je svetěně. Světění. Co to znamená svetěně? A keby jsme šli do starého zákona, tak by jsme, by jsme se dočítali ohledno soboty že to světěně malo svoje pravidla, v sobotu se velké věci nesmělo, například sbírat drevo. Hej. A kdo to porušil, byl vinný. Takže kledeme si otázku. Jsme viny, keď robíme určité věci. Teraz konkrétně ho povím o neděli jsme vinní, keď v nedělu robíme něco, o čem si myslíme, že nemáme robiť, alebo ještě jinak povím, jsme vinní, keď v nedělu robíme tě isté věci, jako je pondělok, útorok, středa, čtvrtok a pátok. Moje odpověď je ztrat, zcela zřetelná, Něme. Lebo neděla, neděla ne, není nějaký den, který, na který boli, kladené požadavky, to znamená, keď na ně nebyly požadavky, nebylo, nebylo, žádné písmo ohledně neděle, potom nič nemůžeme prekročit, nič nemůžeme porušit, iba ak svoje vlastné předpisy, které se zrodily v hlavách lidí a které jsou tisíc, tisíc rokov vbíjané do lidí, ne celých 2000 vbíjané do lidí, jako keby to byla pravda, hej? Pravděpodobně, pravděpodobně neděla byla posilněna tím, že stal Ježíš z Kristus z mrtvých, pánovi, ale Ježíš stal den po sobotě. Hej? Tým, tým sobota, sobota nebyla zrušená, to je právě to, že, že neděla je první den po sobotě. Hej? V nedělu, teda pardon, v sobotu byl hrobe, v nedělu stal z mrtvých. To znamená, že nemůžeme ty zamenit. Každý má, každý má teda nějaký jiný význam a neděla, neděla pravděpodobně se dostala do toho světění a kvůli tomu, že pán byl skresený. čo já se tomu velice těším, ale prosím vás, to nemá se sob světěním soboty Uh, uh, nic společné. To je den, kdy byl pán zkriesený. Skri, A křesťania se střetávají na to, aby oslavovali pána, lebo je, je písané, že, aj, že učeníci se střetli první den po sobotě. Oni se stretali i druhý, i třetí, až čtvrtý. Ale o... Uh, o v to skutečně je napísané, že se stretali první den po sobotě, lámali chlieb, to znamená, stretávali se v nedělu. Takže my dodržujeme toto, ano, stretáváme se v nedělu a já se těším, že se streteme tuto nedělu už v takom uh, hodnějším počtě, ne ještě v plnom, ale už to bude fajné a budeme oslavovat pána. Hej. Takže znovu hovorím. Uh, uh, nemůžeš ohrozit spasení, ak v nedělu robíš tě věci, které robíš uh, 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 iné dny v týždni, v případě, že to nejsou hriechy. Keď bych hřešil nedělu, smilnit například, tak samozřejmě je to hriech, ale to je hřech aj v sobotu až v piatok. Uh, teraz se dostaneme k sobotě. A teda něco chcete světit, tak je to sobota. A teraz ještě, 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 já to uzavím úplně, úplně jednoduché. Když si někdo chce světit nedělu, když chce světit sobotu, je to jeho věc. Lebo Biblia hovorí, někdo si myslí, že je den jako den, někdo si myslí, že nějaký den dá pánovi. A ty chce rozhodne, že nějaký den dáš pánovi, nech se páčí, hledaj pána, ale neuvaluj vinu na, na někoho, že Nechce jednat stejným způsobem, že například ty ses vybral den, který teda e, e, posvětíš podle svojho, dáš ho pánovi, viacej se modlíš, čítáš Bibliu, e, chválíš Boha, e, více jako jiné dny. Hej? Chápem to. Hej? jasně, jako Každý den se nespráváme stejně, je to chválihodné, ale nemůžeš na nikoho nanutit tento životní štýl. Hej? E, e, ak to někdo je, nikoho nechceme urazit, ak jsi si vybral nedělu... Uh, není to zlé, hej? není to zlé mezi náma, hej? Jako, uh, prostě oddělit nedělu pre zhromaždění, ale opakujem, tu se jedná, otázka zně. Uh, otázka zně, je to hriech? odpověď nie, nie je to hriech. Ale není nic zlého na tom oddělit nedělu do zhromaždění, potom být s rodinou, obyčejně někde jsou i večer další zhromaždění, úplně v pohodě. Ale keď si natrháš čerešně, co jsem byl svědkem toho, že řešil že otázku, či můžeš na těřešně v nedělu, tak to se mi zdá trochu, trochu mimo. E, ale ak, ak tento dáš pánové v pořádku. Dobře, vraťme se k sobotě. se k sobotě. Já tvrdím, že ani ti lidé, kteří sobotou se vyznačují, ju nesvetia. E, naopak e, patří to do té kategorie koloským 3 a tam je napísané, že to je nafukování těla. Uh, taká prostě, taká psychická zbožnost, také, také, také výkony. Dobře, dobré, čiže význam soboty, hej. Vás, význam soboty. Uh, sobota měla význam a odpo odpověď je v epištole Židom 3. a 4. kapitole. Hej. Uh, uh, tam písatel Židom, čiže nechme nedělu, doufám, že se s tím vysporiadal, kdo chce Dať pánovi, ale prosím vás, to není svetenie, hej? Nebo, dobre, svetenie je oddelovanie, nech se páči, ale keď neoddelíš a budeš pracovat v nedelu, nie si viny, vyslobodím ťa. Vyslobodím ťa spod viny, lebo to tu, to tu, to tu bolo, To tu bolo prostě roky, rokůce, ľudia nechtěli napríklad, ľudia nemohli, uh, nemohli robit šport, lebo obyčejně v nedělu se hra, hraje v finále, že? Um, on odmětli. Hej. To je to jejich život, ale, ale, nemuseli to robiť. Nech je jasno. Ak, to, ak někdo to chce e, dobrovolně, hej, tak nech se páčí, ale znovu e, odpověď na otázku. Jsem vinný, když v nedělu jdem do práce? Odpověď je ne. je jít do zhromaždění, oddělit nedělu, ale vinný jsi. Tak, takže vrátíme se k sobotě. A sobota byl ten den, kdy, který skutečně byl oddělený. A, a tento den mali Izraelci přesně něco, mohli něco, nemohli. Kdo byli v Izraeli, tak víte, že je to někdy až také, také prostě absurdné, lebo Izraelci nemůžu zapalit oheň. <interpreleť favorites>. <rady> například v nedělu nemůžete mít mať nějaké digitální zariadení u můru. Aj to musí odichovat. Kávo maty odichuju. Je to také zvláštné. Vela věci se nesmí. A na to, aby to fungovalo, tak musí zavolat pohana, aby například urobil oheň, nebo obslužil nějaký automat. Uh, v neděli chodí výťahy tak, že zastavují na každém patře, lebo stlačení gombíků je práce. Je to jich věc. Je to jich věc, akorát teda položíme si otázku, či to splnilo to, o čem hovorí Boh a dozvíme se, že není. Takže sobota je sedmý den v týždni a sobotu uh, uh, Izraelci, ano, mali svetiť, mali svetiť, ale výsledek bol, že tento den tak, jako ho se snažili naplňat, nedonesl to, nebyl naplněný, čiže nedonesl oddych. Prosím vás, teraz si urobím malou odbočku. Všechny svátky v Biblii mají nějakou podstatu, mají nějaký, nějaký význam, hej? mají nějaký duchovní význam a některé už byly naplněné. Například Velká noc, která byla nedávno, a prvotiny to bylo naplněné. Na to neočekáváme, ale to už se stalo. Hej? A možná teraz do toho kontextu povím, že, že zároveň i sobota byla naplněná. Dostanu se k tomu hned. Čiže. čiže. Sobotu mali Izraelci přesně e, napísané, co můžou dělat, kolko můžou e, už s krokou, hej. A keďže například, že učeníci se scházeli v neděli, tak e, pravděpodobně cestovali víc, jako e, povoloval sobotní den, hej, kdyby to byla, keby teda byla e, změněna sobota a neděla, dobře, zjednodušíme to. Takže, takže, e, den, který, který bol v týždni, neps, nesplnil ten účel. Lebo o mě někdo povedal, Boh odpočinul se jednoho dne od všech svých děl a tuto zase nevojdu do mojeho odpočinku. Osmý verš, čtvrté kapitoly Židom, Lebo keby byl Jozua, uvědol do odpočinku lid, nehovoril by v povšetkontnom o jinom dni. Takže ten den sobota, který je tak velká zvada, uh, uh, Biblia hovorí, že tento den neuvědol lidi do odpočinku. Nesplnil ten účel. Jozua bol učeník Možiša a Možiš donesl zákon. Čiže... Uh, uh, den, který byl jako, jako čtvrté přikázání v Biblii uh, ohledně soboty, tak ten nedonesl to, co ten den mal. Ale, teda se je, teraz je otázka, lebo se hovorí o inom dni. Hovorí se ještě o inom dni, Který to je den, prosím vás. Čiže... čiže Ako my jsme vošli do odpočinku, tretí verš je, lebo vcházame do odpočinku my, kteří jsme uverili, jako povedal, přisáhl jsem o svoji hněve, že nevojdu do mojho odpočinku. Čiže hovoril o tých dní v, v, v zákoně, že tento nesplnil svoji účel a nevošli do odpočinku. A potom písmo hovorí o jinom dni, kdy se vojde do odpočinku. A tento den je, keď si uveril Pána Žiše Krista, odpočinul si o svojich děl, oddychol si si od svojich prác, oddychol si si od toho, od tej snahy lúbit se Bohu a si odpočinul. Ježíš stál z mrtvých, seděl po pravici boží. My jsme stali s ním, jsme v ponebeských oblastiach. A v ponebeských oblastiach je jeden den, který se volá sobota. Čiže ty, kteří uverili, vošli do soboty. Takže hovoríme to úplně zrozumitelně. Sobotou je pro nás Kristus a ne den v týdni. Myslím, že přečítám aj těch kološanom. Kološanom 3. Moment, ne to najdem. Teda nech vás nikdo nesúdí pre pokrm, pre nápoj, alebo nějaký světok, alebo nov, novoměsíc, alebo pre soboty. Lebo to všetko je tóňou budoucích vecí, ale tělo je Kristovo. Čiže te, te, Těto to tóně svědky a tě obrazy jsou tóňou budoucích věcí. Kristus je Kristus. Kristus náš Pán, Kristus náš oddych, Kristus naše sobota. Trochu jsem to rozvedl, doufám, že jste to pochopili. Je to otázka důležitá. Takže zopakuju. Neděli. ak někdo, někdo oddělí pánovi je to dobré, ale ak nemůže musí do práce. Nehreší. Sobota nesplnila ten účel. Sobota jako den nesplnila účel. Ale splní účel to, keď vojdeš do Krista, oddychneš si. Ještě možná na závěr povím. Uh, uh, my v duchu jsme posazeni v ponebeckých oblastiach a tam je iba jeden den a to je sobota. A uh, na, na zemi máme tělo, které je podané tomuto sedem týžňovému cyklu. Preto je velmi dobré, keď pení e, pracuješ, pátok, sobo, e, čtvrtek, pátek, v sobotu si odýchneš, ne kvůli tomu, aby si plnil nariadení a přikázání, ale zhodnotíš týden, jak se daril, v neděli přijdeš do zhromaždění a vykročíš, lebo Kristus stal z mrtvých, vykročíš na vyšší úroveň celou a tak to by mal život člověka pokračovat. Pracovat, oddychnout, štart znova a to je velký problém pri těch robotách, kde se robí tak, že nevíš, co je za To je velký, velký, problém, lebo tu svět na Zemi je skutečně nastavený na seněmňový cyklus, který se nezmení, ani se nikdy nezmenil. Například, či, počul jsem, počul jsem argumentaci, že, že uh, v průběhu tisícročí je, se, ti dě, se ty, se dny uh, nějak popletly, nikdo nevěděl, co sobota, co neděla, to je pro nás nesmysl, lebo žádný den se nemusel, nemohl ztratit všem lidem na světě v jeden raz. Hej. Čiže od té doby, ako byl vydaný zákon a, a, a od té doby, kdy sobota byla sobotou, to znamená Ježíše, Ježíš bol v sobotu v hrobe, tak ta sobota ostává, nezmenila se, ta sobota je furt ten istý den, ten 7. furt dokola, nikde na světě nevyply ani pri koronavírus se svět tak, že by se jim ztratil jeden den. Takže to je prosím vás jedna otázka. Druhá otázka. Druhá otázka se týká démonů a vyhání démonů. Ak byste dovolili, já to povím na závěr, hej, lebo, lebo to pasuje do té témy, která, která teraz přichází na rad, a to je téma duchovní svět. Čiže e, otázky je duchovní svět, či je iba to, co vidíme, a aký je duchovní svět, aký je, ako je usporiadaný, a hlavně, aký má vplyv duchovní svět na tento e, náš viditelný svět, v kterém žijeme. Uh, Přitom to můžeme povedat, že, že jsou zhruba dva extrémy. Uh, jeden je popíraní popier, toho, že, že je duchovní svět. Toto je materialismus, který hovorí, že keď skončí hmota, uh, všechny věci skončí. Doufám, že tomu neveríte, lebo všetci cítí, že je to jinak. Všichni mají zkušenosti, že existují nějaké síly, které nevidíme všetci mají zkušenosti s tím, že tyto síly jsou podozřivo osobné, že se nejedná iba o energie, ale pravda je taká, kde jsou energie, tam jsou aj osoby. Hej, tam, jsou, tam jsou aj ľudia, ľudia, tam jsou, tam jsou bytosti. Takže jeden, jeden názor duchovně se úplně popírá a druhý názor je je animistický a ten hovorí o tom, že všetko, je, všetko má duchovnou podstatu. Ten pohár má, má svoju dušu, stol má svou dušu, město má svou dušu, strom, dom. A, lebo lidé mají zkušenost toho s tím, že věci jsou duchovné, tak prosím vás, toto jsou dva extrémy, které jsou velice zlé. A podle mého názoru v této otázce je dobré urobit si poriadok, lebo to má vplyv na náš život. Duchovní svět má vplyv na náš život. A ak tomu nerozumíme, tak se vystavujeme pod vplyvy, které jsou velice negativné, které, které, prostě nám neosožia. Čiže otázka je, aký je aká je správná odpověď. Najdeme to v Židom 11.13 a sice my veríme to, že duchovní svět je. Dokonce veríme, že duchovní svět je reálnější jako ten viditelnější. Lebo Bible hovorí, že to, co vidíme, pomíjí, je to, jde to k zániku, ale to, co je neviditelné, je pevné. Existuje život, který my nevidíme, který je intenzivní. Přeběhají tam uh, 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 procesy anebo život, který je velice intenzivní. Takže ano, veríme tomu, že duchovní svět je. Dokonce je pevnější, to je židom 11, 11.13. 11, Věrou rozumíme, že veky jsou ustrojené slovom božím. Ano i tomu, že nie z viditelných vecí povstalo to, co se vidí. Takže keď je pravda, že že to, co se vidí, povstalo z věcí neviditelných, znamená, že ty neviditelné věci byly skoro. to znamená, že jsou nadradené, jsou pevnější a z těchto neviditelných věcí vyšly věci viditelné. Takže viditelné věci jsou silnější. A teraz, teraz celá věc je, či my správně víme správně zariadit život tak, aby aby na, na, nás tento duchovní svět splýval. Hej? Lebo další konštatování je, že duchovní svět, ano, veríme, duchovní svět je, ale tento svět je rozdělený. Rozdělený. Je rozdělený na dobrý svět a zlý svět. Lebo ještě před člověka, jako často hovoríme, Uh, už existovala, uh, existoval duchovní svět, existovaly bytosti, existovala určitá hierarchie a ta se dostala do konfliktu, lebo část těch uh, uh, duchov, které byly stvorení, se dala do opozice vůči Bohu a nastal velký konflikt. A prosím vás, do tohoto konfliktu byl stvorený člověk. Já jsem rád, že nás Bůh stvoril. Jsem rád, že má pro nás krásné plány, ale toto musíme být si toho vědomí, že duchovní svět na nás plývá a tento duchovní svět je rozdělený. A teraz dávěte pozor. Co se týká náboženstva, tak můj názor je, že protestantismus je blíže materialismu a katolicismus je blíže tím poverám. Co s tím? Čo s tím? Já mu povím pravdu. Jediná kniha, která vám dává návod, ako se vyhnout vplyvu zlého duchovného světa, a chcete satana, a být pod vplyvom božím, je tato kniha. Tato, jedině tato kniha je mapa, ako se v tom vyznat. Lebo keď se do toho někdo chce vyznat sám, hej, já nepopírám to, že je možné vtrhnout e, do duchovného světa, a e, nějakým způsobem e, spôsobom tam mít zážitky. Já ja, ja o tom vím. Já ja o tom vím. Ale já ja prostě rešpektujem to, co hovorí Biblia. Já se chci dostat do duchovného světa legálně. Keď hovoríme o, o legálnom vstupe, tak je to iba s jménem Páne Pánežíše Krista s Bibliou s, s presnou mapou nebo v opačném případě je to okultismus. Nepopírám, že okultismus má svou silu z vlastnej nebo zkušenosti zkusenosti e, osob, kterých který verím, kteří jsou hodnoverní, tak e, robili také věci, že vyvolávali duchov, napísali, napísali mená, teda písmena, abecedy po stole a šalka bez dotyku putovala po stole. Zajímavé, ne? Někdo pově, energie hýbala hrnčekom. Hej? E, problém je v tom, že ta energie byla inteligentná, lebo žádná energie tě nespojí do kopy slova. Lebo v slove je myšlenka, v slove je duch. Takže nikomu neodporučám, abyste se zahrávali a pojďme teda, pojďme si povedat něco o tom, jak ten duchovní svět je uspořádaný. Nebojme se ho. Já velmi mám rád duchovní svět, ale ten dobrý. My milujeme ducha, ducha svatého. A lidé jsou taky velmi ostražitý dneska, že keď se vyleje duch, duch svatý, tak mají, a je to jiné, jako mají představu, lebo lidé mají představu, že se vyleje duch svatý a nic se neděje, hej? A když se vylije svě, světý duch a něco se děje, tak dojdu k názoru, toto je nezvyklé, toto bude od satana, hej? Takže pojďme si trochu v tom urobit pořádok a e, první verši, který prečítáme v této souvislosti je Filipenon 2, 9 a 10. Takže prosím vás, teraz vidíme obrázok, hej, s tím, že úplně uznávám to, že obrázkami je možné vystihnout duchovný svět, ale je to i taká pomocka, hej. No, takže v Filipenu 2.9.10 je napísané, proto aj Boh jeho povyšil nad všetko a dal mu z hlubosti jméno, které je nad každé jméno, aby se v mene Ježíša sklonilo každé koleno bytosti ponebeských, pozemských i podzemských. Takže hovorili jsme to, že že duchovní svět je rozdělený. Můžeme doslova povedat, že se jedná o dvě královstva. Boží královstvo a královstvo satanovo. Hej. A na nás je velice důležité, aby my jsme se v tom dobře orientovali. Teraz chvíli vynecháme, vynecháme královstvo Bože a pozrme se na to, co jsme čítali. A sice, že před Ježíšem se skloní koleno bytostí v oblasti ponebeských. Poprosím znovu ten obrázek. Čiže je tam oblast ponebeská, to je ta šedá, podzemská, to je ta bordová a e, zemský povrch. Ano? Čiže, čiže je, zemský povrch a podzemí. Začneme podzemím. Podzemím. Čiže Uh, podle Biblie v podzemí je čosi. V podzemí, lebo, lebo podzemské bytosti jsou v podzemí. Pod zemou. Uh, o to je velký svár, lidé hovorí, že to je tak spirituálně myslené. Ne, Biblia, Predovšetkým myslí to, čo hovorí, tak myslí to, čo hovorí. Takže uh, uh, Pavel hovorí, že existují, uh, existují uh, k, uh, k, uh, kolena pod, Zemou, které se musí poklonit. E, takže pozřejme se velice krátko na, na podzemní svět. Opět hovorím, že toto je iba, e, iba obrázek a ten podzemní svět má zajímavé, zajímavé rozčlenění. E, keď používáme výraz podzemní svět, obyčejně se používá výraz peklo. Hej? peklo. Peklo to je z originálu výroz Hades alebo Šeol. Je to, je to, tě slovička hovorí o tom, že peklo pítá a peklo je něco jako ťažko matelné území těňou. Já mám pan zajímavou věc. Člověk chce vyletět na Mars, už se predávají pozemky. Chce osídlit Měsíc. Ale sami povedzte, či je preskumaný e, povrch země například pod moron a zjistíte, že neuvěřitelně málo. A rozhodně se do toho ne, neinvestuje tolko financí, jako do, do přeskumování vesmíru. Uh, já jsem přesvědčený, že kdyby se zkoumal, skúmal, uh, skúmal například zemský povrch pod morom ve velkých hlubkách, tak by byly, tak by byly velké objevy. Zajímavé věci ještě by vyšly na jevo, ale robí se to velmi málo. A ještě méně se robí to, že by byl přeskoumaný uh, uh, svět pod povrchom zeme. Určitě poznáte prostě ty myšlenky o magme a tak dále. Uh, ano, z něčeho to bude vycházet, ale je to tak málo přeskumané, že, že to je zaražujíce. Nevím přesně, ale myslím, že asi s, uh, 12, km, 12 km do hlbky má nejhlubší vrt a potom, že už se to prostě nějak nedá dále zkoumat. Proč? Lebo to je těžko prozkoumatelné. To je moje odpověď. Uh, určitě by se oplatilo ta vrtať. Ale prostě existuje určitá hlubka, dělej, dělej to nejde. Tím prostě nechci hovořit žádné konšpiráci, ale nahrává to té myšlenky. Hej. Čiže pod náma je, já jsem přesvědčený, duchovní svět. Ten duchovní svět není iba jedno město s jedným významom, lebo to jsme už preberali, keď jsme hovorili o vzkřesení, že minimálně dvě města byly v šeole, v pekle. A sice bylo tam město utrpení a město potěšení Lono Abrahamovo, které tam už teraz neje. Čiže čo teraz je v podzemí? Ostává tam peklo, peklo jako dvojčka smrti. Člověk zomrie a potom ho uchvátí peklo, pokud není vysvobozený s tím, že zomrel s Kristom a stál s Kristom klovotě života. Hej. Potom jsou tam další města, jako například Abysos, Tartaros. Hej. Takže, takže Tartaros je spomenutý v Biblii iba raz, je to v Petrovi, v Petrovi, ano, a Juda. Juda vzpomíná uh, uh, něco v tom zmysle, ale nepoužívá tento výraz. Uh, a to je. Druhá Petrova, malý moment. Lebo jak Bůh neušetřil andělou, který zřešili, ale ich v reťazi mrákoty uvrhl do pod, uh, podsvětného žalára, strážených vydal súdu. Takže vidíte, že existuje nějaká, nějaká skupina anělou, ktorí jsou na jednom městě v podzemí, které se volá Tartaros, s tím, že se uchováváni k súdu, to znamená, že nakonec budou hoděni do ohňového jazera. Já jsem velice rád, že jsou tam vzputaní, že, že, lebo keby nebyli vzputaní, život na zemi je ještě horší. Nej? Takže to je jedno město. Potom je, potom je další město, které se volá Abysos, alebo Telm. A toto je skutečně velice zajímavé, lebo uh, najdete uh, tento, tento výraz v Biblii viackrát. Obečejně se to preklá, uh, prekládá jako, jako prie, uh, pre, priepast, hej, priepast. A o prěpasti najdete veľa věcí. Například, když byla potopa, tak je kapitola Genesis je napísané, že se otvorili žriedla prépasti a padla voda z neba. Čiže z, z, z země vyšly vody a zhora padla voda. A těto vody pravděpodobně se vrátily znovu do, do část, která se vrátila do podzemí. To znamená, že v podzemí je vela, vela, vela vody podle Bibli. Uh, uh, potom, potom uh, čiže v, je tam město, kde byli tartarosovaní, uh, uh, nebo kde jsou tartarosovaní padli anjeli, který se zúčastnili ne té zbury, která byla s Luciferom, ale pravděpodobně těch hriechů, které, uh, které byly, uh, keď uh, vcházeli k ženám a plodili se nefilím, ale to je jiná téma, těž velice zajímavá. Hej? takže abysos, pravděpodobně, teda ne, že pravděpodobně, Biblie je, je tam plno vody. Uh, druhá věc je, že, že keď například Ježíš chcel vyhnat démona z Gadarena, nebo démonou legii, tak křičeli ne, nás do priepasti. A je tam ten istý, ten jistý výraz, a velice zajímavé je, že, že z priepasti vyjdou ku konci vekou e, nějaké bytosti. Takže o priepasti můžeme povedat to, že to není to město, kde je šeol, kde je utrpení lidí. E, není to ani Tartaros, kde jsou spoutaný aněli, ale je to nějaké město, ze kterého se dá výjist. Lebo už jeden čas e, vyšla staďal voda, a e, 9. kapitola je to myslím zjevně, ano, je napísané a otvorili a otvorili studnicu priepasti a vyšel dým zo studnice jako dým velké pece. Zatmilo se slnce je povětre od dýmu studnice a z dýmu vyšly kobylky na zem a dala se jim moc, jako mají ze, moc zemský škorpioni. Takže verte, neverte, e, v zjavení je, to bude, to bude pevně doufám, nás se ne týkat, ale bude to v tom velkom sužení, otvorí se zase ta priepast, tehom abysos a staděl výjdu velký duchovia a budu lidi trápit. Asi tolko, aby jsme nepovedali to, co je na drámec. Čiže, čiže, v Job, prosím vás, Job. Job je strašně zajímavá kniha, okrem toho, že řeší tu otázku, lidské uh, uh, utrpení, kauzy, vina a dopad na lidský život, ale je tam neuvěřitelně uh, správný světonázor. Ako na to přišli? Nevím, ale nějak na to přišli. Job na to nějak přišel, nebo přišel na uspořádání zeme a konštatovat zajímavou věc... Uh, uh, v v 26.5 je, duchovia mrtvých se zvíjají bolestí pod, pod, vodami a jejich spoluobyvatelia. Čiže je tam, že pod vodami, pod vodami, je to reálný svět. Job nějakou o nějakém nějaký zemi těňou, duchovní svět je, je velmi reálný. A duchově mrtvých, to znamená ľudia, kteří zomreli v bezbožnosti, jsou v pekle, čekají na to, aby... Prosím vás, jednou peklo bude vyprázněné a bude hoděné do ohněvého jazera. Někdy se hovorí, že te peklo je duch, lebo je napísané, že peklo bude hoděné do ohněvého jazera. Já bych to tak nechápal nebo uh, například, když pověš, že vysyp koš, byl jsem, byl jsem vyhodit koš, tak nemáš na mysli ten koš, ale obsah. Nej? Takže já si myslím, že peklo je město a že obsah pekla bude hodněný do ohněvého jazera spolu s každým, kdo je, jeho jméno není, není napísané v knihu života. Čiže to bychom měli pod svět. Uh, po světě, kde jsou, kde jsou lidský duchovia, potom kde jsou padly aněly a nejzahadnější město je Tehom, který má nějaké brány, například aj, aj Jonáš, keď ho spolkla veleryba, tak píše o tom, že přiblížil jsem se k branám priepasti, čiže k branám zeme, čiže existuje nějaké, nějaké možnosti prepojenia. Ale ne, na to. Za prvé. A za druhé, nechcem, abyste o mě vyprávali, že rozprávám báchorky. Toto je Biblia. A jak jsou pro teba báchorky, potom celá Biblia jsou báchorky. Lebo to jsou báchorky o, o realitě lidí, kteří zomru bez Boha. A o realitě toho druhého světa. A sice to je Bože královstvo. Čiže e, venovali jsme se, venovali jsme se teraz, e, menám pod zemou, čo asi je zhruba pod zemou. A odpustíte mi, že jsem to tak primitivně se snažil zobrazit, ale tak nějak to bude, tak nějak to bude podle Biblie a věci do toho nepůjdeme. Dobré, takže prosím vás, te teraz tam máme další obrázok. Uh, bledomodrá je Bože královstvo, tmavomodrá je ponebeská oblast, potom ta šedá to je uh, zemská kóra, čiže kolena a bytosti na zemi. Před chvílou jsme prebrali pod podzemí. O božím království iba velmi krátko, lebo to je témou, témou štandardních kázní. Čiže božím království je Boh. veríme Boha, veríme Trojicu, Otec, Syn a Světý Duch. Potom veríme to, co hovorí Biblia, že, že jsou tam bytosti, všelijaké, jsou tam bytosti, aněly, jsou tam čtyři e, e, bytosti velice zvláštného popisu, to si můžete přečíst v Biblii. A potom, jsou tam, e, tam dvě další vrstvy, který, kterým se budeme teď věnovat v rámci toho, aby jsme vysvětlili oblast po nebesku. A teraz prečítajme dvě místa z písma které nám odhalí další strukturu. Čiže hovorili jsme o tom, že ano, v nebi sedí pán, okolo trónu jsou, jsou nějaké bytosti. A potom si můžeme přečítat v Kološanům 1.16. Lebo v něm je všetko stvorené, všetko, všetko, čo je v nebesiach, všetko, co je na zemi, viditelné i neviditelné, buď, a teraz prosím vás, rátajte, tróny, panstva, kněžatstva vrchnosti. Tu si vzpomenete čtyři vrstvy e, e, bytostí duchovních hierarchie. A potom pojďme do Efeským 6.12. A tam je napísané, lebo nie je nám zápasit s krvou a tělem, ale s kněžatstvami, mocnostmi, se světovládcami temnosti tohoto věku a duchovními mocami zlosti v ponebeských oblastiach. Čiže teraz hovoríme o ponebeských oblastiach. Když to dáte dokopy, tak zjistíte, že v Kološanům 1.16 jsou čtyři vrstvy anělov a tuto jsou těž čtyři vrstvy anělov, s tím, že v efeským mě jsou vzpomenuté tě prvé dve, lebo proti tým není žádný boj. Co to znamená? že existují oblasti, které, které nebyly zasáhnuté s budou, alebo oblast, teda presně, a jedna oblast byla zasáhnutá s budou, ale většina anělů ostala věrných pánovi. To jsou dvě hierarchie, prosím vás, a to jsou tróny. Víte, že zjavení je nějakých 24 trónů, na kterých sedí ne starci, ale starší prezbitery. E, Obyčejně se to vykládá, že těch 24 prezbyterů jsou 11 apoštolů a 12 e, e, patriarchov. Já si myslím, že to tak není, že jsou to prostě nějaké duchovné bytosti, e, které sedí na trónoch v blízkosti Božej. E, potom, potom je tam... Potom je tam další, ještě jedna vrstva, která, která, ostala verná pánovi a to jsou panstva, čiže Kalovským 1.16, tróny a panstva. To je prosím vás ty zástupy anělov, kteří jsou Bohu verní, chválí pána. musí to tam být velice krásné. A v třetí vrstvě, Víte, hovorí se o tom, že Satan je nejmocnější bytost po Bohu. není, není. Lebo ta zbura se týkala třetí vrstvy a e, dostáváme se k archeonom anebo k Takže proti tými to už, píše Apoštol Pavel v Efezánu, proti tými to už je boj. Hej. Čiže v ponebeských oblastech je, teda, je nebo, potom je bytosti po nebeských oblastiach, podzemských oblastiach a pozemských oblastiach. V těch po nebeských oblastiach jsou čtyři vrstvy anělou padlých už teraz, které působí v povetří. Jasné? Povetří. V po nebeských oblastiach. A e, ty nejvyšší je asi Satan, e, podle mojho názoru, lebo, lebo, stvorení má určitou logiku, to je 1, 3, 12, uh, uh, pravděpodobně jsou traja takýto nejsilnější nejsilnější a to je, to je pod satanom, a to je uh, Jezábel, duch antikrista a smrt. Smrt na rozdíl od pekla uh, bude, bude uh, nějaký duch. Čiže títo pôsoby, Jezabel má na starosti čo? Čarovanie, zabranenie Vanielia, Antikrist má na starosti nahradení Krista, zastřetí Krista, modlami, jinými menami a nahradení Krista. Jeho vyvrcholenie bude Antikrist. Ano, a to bude těžké zajímavá téma. No a potom jsou, potom další duchovia, další padlí aněli, který jsou nad národami, nad oblastami, nad regionmi. Volá se to teritoriální duchovia. A sami víte, že každá každá oblast je jiná. A už keď je člověk trochu duchovní, tak si všimne, že jinak se cítí v jednom městě, jinak se cítí v druhom, že pro nějaký region jsou charakteristické také hriechy. je to štáty, že to je jiné duchovná atmosféra, lebo tam působí jiný duchově. Je to jasné? To, co se projavuje ces povesti, hudbu, ludové, uh, ludové pesničky, symboly, kulturu, to je vyjadrení a všade tam, keby se na to detalněše pozrel, tak všade tam vidíš bezbožnou satanovou ruku. Je to tak? Je to tak. Modlárstvo, oplzlost, opilstvo, některé dědině je viac opilých, některé méně. E, někde zomírají lidé mladí, někde se dožívají vysokého věku, ale, ale rozpadnou se všechny rodiny a tak dále. tak ďalej. Čili je to působení zlých duchů a všelijaké. E, e, na závěr si povím, jak se, se tomu bránit, abyste nebyli velmi vyděšení. Ale tato téma považ, považuji za zajímavou a důležitou. A už ani nevím, kdy jsme o ní hovořili naposledy. Takže myslím si, že novoobrátěný jste nikde nepočuli a je to, je to pro vaš, vaše budování, lebo všechno písmo je na budování, ne iba zaslubenia a pozbuzivé věci. A i toto ti dá takovou bázeň, aby si věděl, že ako se má správať v duchovních věcech. No a potom prejdeme na, na démonov. To je ta zemská kóra. Uh, Proč já tvrdím, že démoni a padlí aniele jsou rozdíl? Lebo o této hierarchii se jasně hovorí, že to jsou duchovia v povetří, kdežto démoni mají svou existenci vyjazanou k zemi. A Matuš 12 o tom hovorí celkom zřetelně. Takže Matuš, 12 poprosím. A teraz odpovídáme na tu otázku, myslím, že to je vhodné, aby jsme odpověděli na tu otázku, která tam, která tam byla. Poprosím, Jarko, hodit tam. Pastor, mohlo byste vysvětlit Lukáše 11, 24, 26. V Bibli čítám, jako po vyhnání démonů ľudia byli slobodní, zdraví, normální a nerozumím, proč by se někomu malo stát, že se démon vrátí a s jiným člověkem a padne ještě do horšího. No tak to, pra, to vám právě jdeme vysvětlit, hej? že aj o tom to Ježíš hovorí. Hej? Je velmi důležité, aby jsme vyháněli démonů je velmi důležité, aby jsme věděli bojovat s těmi padlými anělmi, lebo Biblia hovorí, přibližte se Bohu, zapříte se ďáblovi a uteče od vás. Čiže za všetkým tím můžeme vidět ďábla za padlými anělmi, za démonmi, aj za, tým, za, těmi tým, za duchmi v podzemí, kteří nás vysávají, vysávají z nás energii život a už se těší na každou dušu. Hej? Je z toho možné uniknout. Děkuji pánovi. Takže, takže e, prečo, prečo, se to děje? Ježíš hovorí, Matuš 12:43, ale keď vyjde nečistý duch z člověka, chodí po vodách, kde mě to města, hledajíc odpočinutě a nenacházá. Vtedy hovorí, navrátím se do svého domu, odkiaľ som vyšel a keď príde, najde prázdný, vymetený, vyzdobený. Vtedy ide, pojme so sebou, sedem iných duchov a horších, ako je sám a vojduc, prebývajú tam a posledné veci toho člověka sú horšie ako prvé. Čiže to je presne to, o čom píšete. Lebo ak je vyhnaný démon a ľudia se správajú tak, aby se mohl vrátit, tak jich působeně zobere ten démon, zobere za so sebou dalších, jejich působeně je ještě horší. Drogy, například někdo byl na troch dávkách, když je oslobozený, chodí v slobodě rok, potom se nechá namotat, hej. E, e, dom je prázdný, není tam Boží slovo, není tam světý duch, není tam rozdanost pánovi, není tam zmluvný život s Bohem. A ten duch, který z něho vyšel, zjistí, že dom je neobývaný, že iba čaká na to, aby tam znova vošli démoni. A když tam vojdu, tak zo sebe beru dalších a skutečně ten člověk, který byl na troch dávkách drog, je na pětích. A uh, ak někdo byl alkoholik a vrátil se k alkoholu, tak tomu přidá ještě také hriechy, které nerobil předtím. To, prosím vás, ale o tom hovorí Biblia, uh, takže celou tu tému uh, preto, proto, aby jsme si prostě dávali pozor, aby jsme byli upjatí na pána, aby jsme chodili s pánem, aby jsme nevěnovali ďáblevi pozornost. Toto vyučování bylo dobré na to, aby ti otevřelo oči, ale prostě netreba z toho robiť vedu. Uh, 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 netreba vidět, jako se hovorí, démona za každým kamenem. My, ich, my o nich víme, ale my jich ignorujeme, lebo jsme obrátěni na pána. Náš pozor je na pána. A keď se nám nějaký postaví do cesty, tak ho vyženeme. Takže končím tím, co s tím. Preto nám hovorí Biblia, aby jsme, aby jsme e, Pavel hovorí, že naše bojování, čiže je to určitý boj, Jakov Jakob hovorí, že, že se diabloví, je to určitý boj. Takže, a Ježíš hovorí, dal jsem vám moc šlapat po, po škorpionoch, je to určitý boj a ten, kdo ho nekoná, sám sobě škodí, protože problémy, který má se so zlými duchmi, by nemusel mít. Co se dá robit s padlými anmilmi? Tam to není také jednoduché, ty, jich, jich nemůžeš vyhnat z teritoria. Hej, že méně než vypadne do Slovenska. To není tak jednoduché, jich můžeme povězovat. Čím více lidí se modlí, tím více sila tradic, síla těch věcí, kultury, co prostě se, se, na bankovkách, to je všade, kam, kam se pozřeš, v znakoch města, tak se to oslabuje a přestává to působit na lidi a lidé jsou slobodní k tomu, aby prijali Ježíše. Čiže padlých andělů můžeme povazovat. Ako? I verbálně, ale hlavně tím, že oslabujeme jejich působení, kázaním Evangelia, modlitbama, uctěvání Boha. Keď uctíváme Boha, tak skutečně vytváráme do nebes také, že anjeli Boží lepším způsobem můžu působit a ty padlí anjeli mají méně. Menej síl. Ještě možná jedno město jsme zabudli, a to je v Danielovi na dokreslení, čo, čo se tam dělo? Čiže existuje určitý, určitý súboj v ponebeských oblastiach a jako tento, aký je pomer síl, tak, tak tolko je požehnání tu na zemi. Hej? E, o tom hovorí kniha Daniel. A mi Danielovi, neboj se Danielu, lebo prvého dňa, ako si přiložil svoje srdce, aby se rozuměl, ponižoval se před svým Bohom, uslyšané jsou tvoje slova a já jsem přišel příčinou tvojich slov. Ale kněža Perského královstva stálo proti mně 21 dní. A hla, Michal, jedno z prvních kněžat, mi přišel na pomoc a já jsem pozostal tam pri Perských králov. Takže to nám dává určitý, určitý obraz o tom, co se děje v panebeských oblastiach. To nám dává určitý obraz o tom, že naše práce není marná, že význam církve je obrovský, modlitby církve mají obrovský význam, lebo jeden muž, který se volal Daniel, způsobil to, že svojimi modlitbami, postami dal do pohybu celé ponebesí. Čiže, když chválíme Boha, velmi dobré a důležité je, že se obnoví bohoslužby. Bude to krásné, světý duch se vyleje, musíme vyhnat lenivost, určitým způsobem jsme, jsme se stali taky moletní. Takže první prvé zhromaždění nech jsou skutečně občerstvující. Nělen, že se rádi budeme vidět, ale třeba potom naběhnout na rychlý způsob života, to znamená věc každý týden expresivné zhromaždění, silné modlitby, vylití světého ducha. Keď to se děje, jsou oslabované zlé sily a přichází věci požehnání. Na to tu jsme, my, křesťania, jako taky, kteří mají být solom a světlom, pardon, tak, jako jsem hovoril už Dobré, démoni, prosím vás, démoni. Démoni, démoni nebudem rozebrat povod, existují teorie na to různé. Nejlepší odpověď dává to, to stvorení před Adamom. E, démoni jsou vyjazaní k, k, zemi, jako jsme čítali, chodí po, pustých, po, po suchých městách, kde není voda. A mají tendenci vojít do lidí, lebo když vyjdu do lidí, můžu realizovat svoje Svoje zvrácené tužby a nad těmito duchmi nám dal Pán Ježíš Kristus moc. Možná povím poslední myšlenku, a sice, že Ježíš nemal rád démonů, nikdy nehovoril slušně s ďáblem, ale všade, kde, kde šel do konfliktu, kde se ukázali démoni, bez milosti jich vyhnal. Milost se týká člověka. Nedejme, aby naše životy byly ovplyvněny démonmi. Co démoni chci urobit? Vy to najdeš právě v tom příběhu Gadarenskom. Hej? Čo tam najdeme? Gadaren mal nadpřirozené schopnosti, trhal železa. Požehnání za tyto schopnosti, které mu dávali démoni, bylo požehnání, že žil v hroboch, čiže mal ťah k smrti, byl se kameňmi, špinavý bol, bláznivý, a toto urobí démoni s Nebuďme hloupí, lebo jsme stvoreni na obraz Boží a vy, buďme slobodní za prvé a snažme se lidi vyslobodit. To znamená v mene Ježíše Krista jedna z naj činností, co robí církve, je vyhánění démonů. Nech si myslí každý, kdo chce, že to není pěkné. Ľudia kričí, no ale to bylo i v dobách Pána Ježíše to tak má být. Čiže, ak například se stalo, že někdo byl vysloboděný nej, a znovu, znovu padol, ještě hlubše, co treba urobiť, znovu vyhnat démonou a potom ten člověk nech se naplní božím slovom, nech se naplní světým duchom a nech už se nestane, aby znovu ďábel mal, mal na něho vplyv. Takže na tu otázku odpovědám, Ježíš to tam hovorí a děje se to. My buďme opatrní. Čiže zlých vieme víme povězat, demnou vieme vyhnať, pán nám dal právo a moc. Každý, kdo uverí, to je, to je Markovo Evangelium 16. kapitola, tých, kteří uverí, jak veríš, tak to můžeš robit ty. A povím ti jednu věc, budeš z toho A Ako my jsme byli vťahnutí, každý, kdo byl vťahnutý do do demonického světa, tak byste úplně, úplně prekvapení, jak to funguje. Vůbec lidé žijí, že ani netuší, čím jsou ovládaní. A když začnete vzývat jméno pánovo, tak potom se dějí také věci. Skutečně mohl bych, mohl bych vyprávět veľa, veľa příběhů. Byl jsem raz na skupině, kam ma pozvali. Hej? Prvý raz nepoznal jsem těch lidí. A normálně, keď, Normálně, když někam jdete, tak si, tak si jako, připravíte tému o znovuzrodení, odpustení a tak dále. A mě světý duch aby abych hovoril o okultismu. A když jsem tam přišel a podal se okultismus, tak jedna žena padla jako poťata. Když jsem povedal čarovaně, tak vstala a prerazila rukou vlastné dveře. To bylo dramatické, to bylo zajímavé. A potom my, my uh, ty lidé z rodiny vraví, že to je veštice. Čiže iba stačilo, že já jsem tam přišel, iba stačilo povedat krátké evangelium a pove, iba trochu dotknout se těch věcí a ta žena robila jako bláznivá, Lebo ty lidé vraveli, víte pane, ale ona je jinak normálna. Hej, ona nebyla podle mě úplně normální v životě, lebo byla pod vlivem zlých duchů. Takže přátelé, toto bylo o duchovním světě. Hej. A e, končím tím, že, že před Ježíšem se pokloní každé koleno. Čiže my jsme se sklonili dobrovolně naše kolena, proto na budouce bude autorita v Kristu, postavení v, v Kristu. Máme právo a moc šlapat po hadech a škorpionech. Já jsem to nehovoril, proto abyste se báli, ale proto, aby jsme věděli, že Ježíš všetko toto porazil. To znamená, Neuvažujte tak, že já, když dám ďáblovi pokoj, dá on mě. Ne, on ti nedá pokoj z principu. Naopak, ty zober, uh, zober autoritu, pravomoc, jméno Ježíš, zober věru, pomazání tím duchom, vyžeň démonů a žij pod boží vládou, pod vládou božího královstva. A k tomu doufám, že ti, že ti pomohlo i dnešní vyučování. Takže, jak ak, můžete, budeme se i modlit, hej? Haleluja. Haleluja, drahý Ježíš, děkujeme ti za to, že každé koleno poklekne a každý jazyk vyzná, že jsi pán pánov, král králov, my dobrovolně skláňáme svoje kolena pred tebou, pri, priviněme se k Bohu, vyznáváme, že máme nebeského otca, vyznáváme to, že milujeme Boha, že, že vzýváme tvoje jméno, děkujeme ti za záchranu, děkujeme ti za krv, kterou si vyl za nás, děkujeme ti za to, že jsi slávně stál z mrtvých, sedíš po pravici Boží, je to všetko pravda, děkujeme ti za to, že nepůjdeme do pekla, nepůjdeme ani do zatratenia tohně Hnivého jezera, ale ty si vykoupil naši dušu. A děkujeme ti za to, že nejen to, ale dal se nám aj právo a moc šlapat po hadoch a škorpionoch. Takže prosím vás, teraz opakujte se mnou. Pověz, já jsem uveril Ježíša, Ježíš Kristus je můj pán a můj pán mi dal právo a moc šlapat po hadech a škorpionech. Dal mi právo, aby jsem vyháněl ďábli, aby jsem vyháněl zlých duchů. Proto teraz, mě Ježíš, hovorím zlým duchom, choďte preč, mě Ježíš, choďte preč z mojho života, z mojho těla, z mojej mysle, z mojich emocí, z mojho zdravia. Choďte pryč z mojej rodiny, choďte pryč z mojich financí a v méně Ježíš choďte pryč z mojej roboty, z mojho životného pocitu, lebo já jsem dítě Bože a mám právo a moc šlapat po hadech a škorpionech. Haleluja, haleluja. Nech je požehnané jméno pánovo. Šalom. Majte se dobré.